že jsi tady, detektive Titaniku. Detektive? Tak, pane pedofile, teď nám v klidu. Popište, co se tady stalo. Zmizela moje nevěsta, asi ji někdo unesl. Brzy bude 9, zítra máme mít svatbu. A nebylo by lepší s tím počkat? Ne, ještě jí není 9, ale to nevadí, protože vypadá starší. A nemohlo se stát, že třeba pláchla se svým amantem, aby se tomu vyhla? Co si to dovoluješ, ty jeden zasraný fízle? Myslel jsem si, že žijeme v liberální svobodné zemi, kde i menšina jako já má právo mít svoji hrdost. A je úplně jedno, co ta konkrétní daná menšina dělá za problémy. Omlouváme se, pane pedofile, vaše excelence, to se nikdy nemělo stát. Výborně, to jsi pěkně posral, ty jeden fízle. Podplacení, skorumpovaní. Hajzli tihle fízli. Don Pedro a ta jejich mafie je pro vás důležitější než svatý Eseslám. Půlka fízlu se ho snaží dostat a ta druhá pro něj maká. Don Pedro ovládá vaše prohnilé duše i peněženky. Zdá se, že máš problém s autoritami, ty jeden fízle, zasraná mládež. Který cirkus tě vycvičil, ty jeden hippisáku? Za chvíli budeš chtít dát na internet moji adresu, kde bydlím, že jo? Tady nejsi v USA. Zřejmě bys byl nejradši, kdybych se oběsil ve vězení jako ten Jeffrey Epstein. Omlouváme se vám, vaše blahorodí. To od nás bylo velice nerozumné. Odpusťte nám, že si nevážíme toho, že jste pedofil a co pro nás děláte. Komu čest, tomu čest. Vašnosti, vy jste jedním z nejlepších islamizovaných pedofilů naší doby. To je paráda. Ještě mrknu, jestli není pod postelí. Tak není. Doufám, že mi tu moji nevěstu brzy najdou, abych se s ní mohl hezky oženit a potom se s ní pěkně pomilovat. Ha, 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 ha. A doufám, že to bude co nejdřív. Ha, ha, ha! Co tady dělá koroner? Koroner se vždycky může hodit. Detektivové, vyřešte ten případ. Rozkaz, šéfe. Myslíš, že zdrhla? Sypíš. Byla by blbá, kdyby jí museli unést, aby se vyhla svatbě s tím plesnivým dětkem. Kolik mu je let? 100, 150? Asi máš pravdu. A bolelo to? To se raději ani neptej. Detektivové, vy se něčeho bojíte, anebo jste takový kokoti? Vidíš, vychází sluníčko. Měl jsem raději to žluté. Ty. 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 V poslední době jsem si všiml, že všelijací revolucionáři začínají postupně projevovat arrogantní neúctu vůči pedofilům. Pokud vás to taky tak rozčiluje, tak se vám vůbec nedivím.
Ďáblovi Mohamedovi můžeme jen děkovat za to, čím jsme a jak dalece, kam jsme se až dostali. A z toho se můžeme všichni radovat. Nenecháme se urážet. Některé děti teprve až díky nám zjistili, jak vlastně chutná čokoláda. A v žádném případě se nedívejte na Wikipedii, co je to genocida Banu Kurajza, to vám přikazuji.